To nejlepší z internetu do dvou minut. Ahojte u další dvouminutovky, tentokrát je s pověrama, kterým lidé nejvíc věří. To, že černá kočka přes cestu nosí smůlu, pramení už z dob upalování čarodějnic. Černá kočka totiž byla jejich nepostradatelnou společnicí. Lidé měli z těchto zvířat strach, protože si mysleli, že se v nich ukrývá samotný ďábel. Dnes téhle pověře věří 14% z nás. Ještě víc to ale řeší třeba v Latinské Americe. Tam se černých koček bojí natolik, že když jim přejde přes cestu, vrátí se dotyčný domů a z ní pak vykročí znovu, i kdyby se měl vracet několik kilometrů. Ale pozor, smůlu nosí jen kočka, která běží zleva doprava. Zprava doleva nosí naopak štěstí. Pátek 13. Nešťastný to den. Za vznikem téhle pověry stojí uvěznění a následné upálení stovek členů templářského řádu na pátek 13. října 1307. Že je pátek 13. nešťastným dnem, věří 9% z nás. V Americe si ale až 21 milionů obyvatel v pátek 13. bere v práci volno a ruší pracovní cesty. Z psychologického hlediska jde ale o sugestci. Pokud si totiž sugerujete, že se vám v pátek 13. něco stane, budete roztěkaní, přestanete se soustředit a neštěstí může být na světě. Rozbité zrcadlo. Celkem 5% Čechů věří tomu, že rozbité zrcadlo nosí 7 let neštěstí. Když už se ale rozbije, existuje řada rad starých babiček, jak se smůle vyhnout. Například při zametání střepů z rozbitého zrcadla je velmi důležité, aby se v nich neodrážila vaše tvář. A po zametení z podlahy se mají dát do neprůhledného pytle a hodit do řeky. Tím se sebe prý neštěstí smijete. Podle psychotroniků mají navíc zrcadla schopnost ukládat si pozitivní a negativní energii vycházející z lidí, kteří se do něj dívali. Zrcadla, která se předtím nacházela v domě, kde došlo k nějaké nešťastné události, by se už neměla raději na stěnu dávat. A lidé by se proto měli raději vyhnout starožitným zrcadlům, o kterých nic nevědí. No, psychotronici dokáží nahnat skoro i husí kůži. Další pověry vás čekají už brzy v pokračování opět ve dvou minutách. Aby vám to neuteklo, nezapomeňte dát odběr. Díky a čus!